Tak v první řadě bych vám všem moc chtěl poděkovat, že jste přišli v tak hojném počtu, ani jsme to nepočítali, že přijde tolik lidí. Jsme za to moc rádi. Určitě si to užijte, nabídněte si jak sladké, tak slané, přijďte auto, ne auto, cokoliv máte přání, je to tady všechno pro vás nachystané. A samozřejmě je to za firmu, nějakým způsobem za firmu Realiny, poděkování vám všem, ať už klientům, rodině, kamarádům za to, že nás projevujete vlastně tu důvěru a svěřujete nám ty nemovitosti na starosti, anebo samozřejmě přes nás kupujete. Doufám, že to bude dělat radost i vám. Že? Tak, pojďme.